Vítejte, vážení a milí přátelé protiproudu, protiproudaři, nepodvolení. Nebudu zdržovat, protože dnes tady máme vašeho oblíbeného Michala Svatoše. Vítám vás. Zdravím všechny diváky, děkuji, že si děláte na nás čas a doufám, že vás dneska nebudeme nudit. Slovo nuda, když jste tady, opravdu to neznám. Ale ono jde o docela vážné věci, takže pojďme na to. Pane Svatoši, ten zmatek, ve kterém se pohybujeme, a který je jednou zpráva ta, po druhé ona, jedna ďábelštější než druhá, lze to nějak utřídit? Třeba byste znám jako člověk, který dokáže, zvlášť na vašem webu michalpetr.com, dokládat všechny ty svoje věci číselně, fakty, odkazy. Máte nějaká zajímavá čísla pro nás na začátek dneska? Tak já si myslím, že pro české diváky mám velice zajímavá čísla, protože víte, tady probíhá takzvaná sbírka pro české zabijácké drony pro ukrajinskou armádu. No to je velice zajímavé, protože když porovnáte data z této sbírky, která tvrdí, že jeden zabijácký dron stojí 10 000 korun na nějaké drobné, a porovnáte je s čísly Volodymyra Zelenského, tak se zděsíte, protože to znamená, že na Ukrajině je obrovská korupce. Bych vám to vysvětlil. Volodymyr Zelenský o tomto víkendu vystoupil v médiích, jak má ve zvyku, a pochválil se, že Ukrajina letos dala, anebo ještě dá za zabijácké drony 350 miliard hřiben. Protože 350 miliard hřiben podle přepočtu je nějakých 190-180 miliard korun. A když si tu částku vydělíte částkou, za kterou Česká iniciativa kupuje zabijácké drony, a započítáte ji z jedné poloviny, protože ty druhý drony předpokládáme, že Zelenský používá ty dalekonosné, ty lepší drony. Ty prosím vás stojí 1 800 tisíc, ať už jde o ruský Lancet, ten zabijácký dron, nebo ty varianty iránských šahidů, nebo o turecké Bayraktary. Takže to budeme počítat tu částku těch 190 miliard korun rozdělenou na polovinu na ty profesionální zabijácké drony a druhou polovinu na ty levnější české zabijácké drony. A když to číslo celé přepočítáte a dáte dohromady, tak zjistíte, že Ukrajina by měla jenom letos nasadit do boje 9,8 milionů českých zabijáckých dronů. Kolik by to musela denně odpálit? To se jedná o 50 tisíc denně. Jo. Ale podívejte se, číslo je nejlépe pochopíte v celku. Představte si, že vypálíte, že už Ukrajina, pač je desátý měsíc v podstatě, tak musela vypálit 8 milionů zabijáckých dronů na ruskou armádu. A představte si, tomu ona se nezmenšila. Naopak, jak právě spočítají, to jsou asi ty kouzelná čísla, němečtí profesionální vojenští analytici Christian Melling a Andreas Rach, to jsou významní partneři Atlantické aliance, zveřejnili zajímavá čísla. Podle jejich výpočtů, které mají z těch tajných služeb, Putinovi se daří už celé roky, dva nejspíše, doplňovat armádu každý měsíc o 30 tisíc vycvičených dobrovolníků a jeho armáda se zvětšuje. Ukrajinská armáda, tam velení, vrchní velitel náboru ukrajinské armády, tento víkend přiznal, že až do minulého měsíce se jim podařilo nabíjat 35 tisíc násilně zrekrutovaných mobil měsíčně, ale ukrajinská armáda se zmenšuje. Takže když se podíváte na česká média, která tvrdí, že Rusové mají větší ztráty,
A srovnáte to s profesionály, kteří dodávají data Severoatlantické alianci, tak zjistíte, že přesný opak je pravdu, podpezují to jak Ukrajinci a všechno. No a pak si položte tu otázku, kam zmizelo těch 9 milionů ukrajinských dronů, které měly tu ruskou armádu zničit podle těch sum, které, a ty peníze jsou bez nás z České republiky, jsou ze Spojených států amerických. A víte, kam zmizely ty peníze? No, tak z velké části zmizely do těch korupčních kapes toho aparátu. A ten zbytek, který jsou opravdu, tak to je velký příspěvek čínské ekonomice, protože až 90% všech dílů z těch dronů jsou vyrobené v Číně, tak čínská ekonomika, tedy, jak vidíte, to náš pan prezident tady vyhrožuje Číně a nemá Čínu rád, ten Lipavský je tím úplně posedlý Čínou, ale přitom jim vůbec nevadí, že do Číny putují ty částky na ty drony a na všechno. A vůbec si asi nejsou schopni spočítat jako ten, že ty čísla nesedí, že se to někde ztrácí. A kdybyste to jenom chtěli, tak jenom maličký případ korupce. Oni ukrajinští banderovci už mají Zelenského plné zuby, protože si dosadil teď nového poradce. No a na toho poradce hnedko prasklo, že jeho tatík si za dobu války pořídil 3 Tesly a 6 luxusních bytů v Kyjevě. Vyšetřování zastaveno. Tatík Pí měl cosi společného s Jony lékař s vydáváním potvrzení o invaliditě. Uh-huh. A jsme zase u té ukrajinské armády. Ona se zmenšuje. Ti vojáci, kteří jsou tam, ti dobrovolníci z toho roku 2022. Podle ukrajinského šéflékaře, tedy nejvyššího vojenského lékaře, 70% zraněných ukrajinských vojáků se vrací na frontu. Ale... A když se počítáte na ty počty CIA, tak zjistíte neuvěřitelná čísla. Jeden z velkých protagonistů americké CIA, který sedí v Kyjevě, zveřejnil už minulý rok, že ukrajinská armáda zmobilizovala 2 miliony lidí a že už jí brzo dojdou. Jo? To je spolupracovník Jamestown Organization, kterou založila CIA na podvracení Ruska. Máte krásný důkaz. K tomu připočtete ten 1,5 milionu, který od té doby nabrali. A kde jsou ti vojáci? Kam zmizeli? No. A kde jsou tedy? A ti už ti vojáci jsou a existují. Takže všechna česká média tady lžou. Ty čísla jsou totiž neuvěřitelná, protože já se musím dostat zpátky ještě do českých čísel. Ona jsou velmi zajímavá. Jak vidíte, vládne tady Fiala. Ano. Který má v rozpočtu sekeru nějakých 350 miliard. My vám vysvětlíme, proč má ten Fiala sekeru, abyste to pochopili. Totiž, když srovnáte portugalský rozpočet, Portugalsko je země, která má 10 milionů 300 tisíc obyvatel, my máme 10 milionů 900 tisíc Ukrajincem, kteří sem přišli, takže to stejná země, má zhruba stejnou ekonomiku, ale má rozpočet v přebytku. Uh-huh. My ho máme v záporu. No, kdyby v záporu, my ho máme v katastrofáni. A teď proč? Když se podíváte, co dělají ukrajinští liberálové, tak ty chodí a chvástají se, že už v roce 2011 prosadili do portugalského státního rozpočtu povinnost portugalské státu a každého veřejného útvaru, jako je škola, nemocnice, obec, hlásit počet zaměstnanců, kteří jsou placeni z veřejných peněz. Aby byl přehled, kolik lidí vlastně se v Portugalsku živí prací pro stát, veřejnost. To jsou učitelé všichni. Ale taky politici. Politici všichni. Takže oni to tam mají přesně každé 3 měsíce dostanou nová čísla. Podle těch posledních byli znepokojeni, protože se zvýšil počet úředníků o 300. Vylezlo jim to na 749 tisíc a nějaký drobný. Ale... Když se podíváte v Čechách, kolik lidí pracuje pro český stát a veřejnost, tak zjistíte, že neexistuje žádný přesný seznam. Mm-hmm. Existují pouze odhady. To je neuvěřitelné. Asi 1 milion, možná i víc, nikdo neví. Ale představte si, že chcete vládnout zemi, ale nevíte, čemu vládnete. A vůbec vás to nezajímá, čemu vládnete. A když se přepočítáte na ty čísla, zjistíte, že jeden úředník v Portugalsku i v Česku stojí se všema mzdovýma nákladama, nákladama na počítače, všechno. 1 milion korun bez škod, který způsobí. A vypočítat, a máme 250 tisíc, jsme větší, nepatrně, jsme stejně ekonomicky silní, ale máme 250 tisíc státních zaměstnanců víc, nebo veřejných zaměstnanců, veřejných, a jsme přesně, včetně uklízeček ve škole, to říkám. No a ještě těch 250
tisíc, k tomu vynásobíte 1 milionem, tak dostanete 250 miliard. A podíváte se do druhé části jejich rozpočtu portugalského a tam se vysloveně píše, že Portugalsko má zvláštní výjimku Severoatlantické aliance a do roku 2029 může vydávat jenom 0,75% HDP na vojenské výdaje. To je o 1,25% méně než Česká republika, čili zhruba dvakrát, zhruba dolů, jednou o polovinu. Vezmete 160 miliard, který vydává Černochová, srazíte je dolů o 90 miliard a připočtete těch 90 miliard 250 miliard a dostanete se na 340. 340 a rozpočet je, český rozpočet by byl mírném přebytku. Ne, mírném poklesu 10 miliard. Co by to bylo? Představte si českého politika, který by přišel a řekl, srazil jsem deficit na pouhých 10 miliard. No v tom případě takovýhle rozpočet můžete mít do konce života, do konce tisíce let, protože těch 10 miliard vždycky pokryje vzestup HDP, tedy pokud vládnou normální lidé. Čili takhle to v Portugalsku funguje, proto Portugalsko, podívejte se, v roce 1980 23 ze 100 Portugalců dospělého starších 14 let byli analfabeti. Traktory, tam ani se tory neznali, ale tam oslama, volama a koněma, neměli vůbec farmaceutický průmysl. Dneska budují univerzity, nemocnice. Proč? No, protože mají základní předpoklad. Mají rozpočet a vědí, koho platí. Ano. Já myslím, že my se sice dostaneme v zápětí hned k těm dramatickým věcem ukrajinsko, americko, rusko, blízkovýchodním a dalším, ale já bych přesto byl rád, kdybychom si řekli ještě něco o jedněch číslech, která zase já bych chtěl připomenout. My jsme teď zažili takovou docela zajímavou hříčku kolem voleb v Moldávii, která v Moldavsko hlasovalo o zakotvení v ústavě svého směřování do Evropské unie. No a vypadalo to velmi zvláštně. Proti všem předpokladům, proti všem průzkumům, které předvídali 60-40 pro směřování do Evropské unie, během hlasování se ukazovalo, že to bude asi nějak jinak. A v závěru toho hlasování, když už ta část, většina, něco nad 50%, se zdálo, že odmítne tuto nádhernou nabídku, tak najednou přišly hlasy ze zahraničí, zhruba prý 13 tisíc korespondenčně a 250 tisíc, čtvrt milionu Moldavců údajně, kromě těch 13 tisíc, se dostavilo na ambasády nějak ve světě, byly tam zřejmě nekonečné fronty všude a hlasovali, takže ten výsledek se zvrátil jemně ve prospěch Evropské unie, co tomu celému směšnému lhaní říkáte? No, německý ústavní soud si zakázal ty elektronické rozhodnutí, právě protože je netransparentní. V Americe se dodnes vedou debaty, jak to bylo při loňských volbách. No a tady máme ten základní problém, totiž do moldavských voleb a okolo těchto věcí velmi aktivně působil telegramový účet Rybár. A ten podotkl, že existuje pouze několik zemí na světě, dají se spočítat na prstech jedné ruky doslova, které povolují korespondenční hlasování. Ano. No, jak na to udělal a jmenoval Spojené státy americké, že se to tam takhle jako korespondenčně volí, tak ve Spojených státech amerických se najednou objevily hlasy z Pentagonu, ze CIA a vydalo se
oficiální poselství všem Američanům, že kdo zjistí identitu osob, které stojí za telegramovým účtem Eibar, bude odměněn milionem nebo 10 miliony dolarů, protože vláda USA je znepokojena, že jakýsi telegramový kanál Eibar se snaží podkopat americké volby. Ano. To bylo velmi, velmi zajímavé. A je to velmi úplně fantastické, protože já jsem už na Michal Petr Kom zveřejnil, to už je tak rok, že za kanálem Eibar stojí Zvinčuk a jeho parta, což jsou bývalí vysocí důstojníci ruské tajné služby SVR, tedy zahraniční rozvědky, a že to jsou lidé, kteří jsou dokonce za svou činnost v tom kanálu Eibar vyznamenáni Vladimirem Putinem, takže čeští vlastenci mají teď unikátní příležitost, byste Pentagonu, máte šanci získat 10 milionů dolarů, které můžou zvrátit, protože když se dají 10 milionů dolarů, když dáte do české vlastenecké politiky, tak si koupíte jako Lenin v roce 2017 všechny tiskaře a zvítězíte ve volbách. Jasně, ten, já myslím, že ten to lhaní a ta korupce už opravdu přesahuje úplně všechny myslitelné míry a hranice, které jsme z minulé doby znali, a že se přesto korumpovalo docela hodně. Já jsem se tady vytáhl, protože se u nás neustále opakuje v souvislosti s tím, že u nás je teď zavedena korespondenční volba pro naši diasporu v zahraničí a že to je úplně normální, že prostě to je nejběžnější. A vy říkáte, že tam říkají, že to spočítáte na prstech jedné ruky. Tak já vám řeknu z českých údajů. Včetně České republiky je v současnosti korespondenční hlasování umožněno ještě v Německu, v Rakousku, ve Velké Británii a ve Francii. To je především pro voliče žijící v zahraničí, a to především v prezidentských a parlamentních volbách. Jinak všechny další země, jejich asi ještě 2, 4, 6, včetně Spojených států, v některých státech je povoleno, jako Washington, Colorado, Oregon, primární metodou hlasování, v jiných musí voliče žádat o hlasovací lístek. Ve všech ostatních státech, v Kanadě, Brazílii, Indii, Japonsku, dostupné jen pro starší občany a osoby se zdravotními problémy, Jihoafrická republika, všecko ostatní je nějak omezeno v těch několika dalších státech. To znamená, týká se korespondenční hlasování jenom 5 zemí, západních výhradně, které potřebují momentálně sfalšovat, docela naléhavě falšovat volební výsledky. A jenom pro zajímavost ještě dodám, že to, co se tady propagovalo skrz Piráty, to takzvané hlasování elektronické, jako prostřednictvím počítače, pro které se teď tak vyslovil Petr Pavel, jako bezvadnou věc, tak existuje už jenom v Estonsku, protože ve všech ostatních zemích, kde se to zkoušelo, Švýcarsko, Spojené arabské emiráty, Německo, Spojené státy, Francie a Norsko, všude to bylo při těch pokusech nebo pilotních projektech zrušeno pro naprostou netransparentnost. A máte pravdu, že pokud jde o Německo, tak tam rozhodoval spolkový ústavní soud, který rozhodl, že elektronické hlasování nesplňuje ústavní požadavky na transparentnost a ověřitelnost. Prostě jsme u těch čísel ještě stále. Ta lež, která je nám neustále vnucována, že korespondenční hlasování, či případně v budoucnu i elektronické, je ve světě úplně normální, je prostě tak zjevná, že stačí se podívat jenom
na pár zdrojů a každý to ví. Máte nějaké vysvětlení pro to, že přesto oni to z těch televizí a rozhlasů a novin chrlí tuto absurdní lež? To je prostě, víte, jim už došlo, že v příštích volbách, že v dalších volbách nemají šanci. Prostě Fialov, já říkám Fialovi deformátor, víte, máte reformátor, jako byl Klaus, nebo lidi, kteří prostě se snaží reformát, a Fiala dělá všechno obráceně, on je deformátor. A to je přesně, ale on je zároveň zveřejnil, že se chystá na další termín, no, tak víte už, jak ty korespondenční volby dopadnou. Už to Fiala už to má v kapse, tak už ví, že přijdou hlasy asi. Ale bohužel ten problém bude takový, že ten Babiš a ta opozice dneska vítězí takovým stylem, že už není možné. Víte, dá se ovlivnit 1-2% hlasů, tak nenápadně, to tak jde. Ale poslat 10% hlasů ze zahraničí pro Fialu, to nepůjde. K těm elektronickým volbám je to zase typicky. Tady všichni obvinují Putina, že manipuluje s volbama. I v Rusku, i všude. A Putin zastavil elektronické hlasování, aby se s tím nedalo manipulovat. Čili Putin mohl mít systém, který by konečně mohl všechno takzvaně, jak to ani Západ, zmanipulovat, a on ho odmítnul. To je velmi zajímavé. Když to ti, kteří říkají, jak jsou transparentní, neustále vymýšlejí, jak by mohli s volbami manipulovat, protože ono to už nefunguje. Oni ty jejich propagandistické metody v České televizi a tohle. To dneska už mladí lidi, víte, mladí lidi odešli od Pirátů a od všech, ty to pochopili velmi rychle. Oni mají dneska internet, umí jazyky, mají překladače a je už nějaký hloupý komentátor nenabálí. Já jsem jenom chtěl možná doplnit, já už jsem to tady určitě říkal, ale chtěl jsem doplnit ještě to vaše, tu vaši informaci o Vladimíru Putinovi, že Vladimír Putin dokonce vůbec a jeho okolí nepoužívají počítače, nejsou na sítích. A pěkně hezky, protože pochopili, že jde vlastně jenom o špionáž, o typ špionáže, používají psací stroje, používají každá věc, která se dává, má očíslovanou kopii, ví přesně, kdo ji má v rukou, nemá v rukou. Nemyslíte, že to je taková overtura toho, že nakonec celé to úžasné a propagované digitalizování všeho, viděli jsme to na Pirátech a na tom stavebním řízení, že to vlastně to pozvol na tomu zvoní umíráček? Ale tak ono stačí, se pojďte po Praze, podívejte se, Praha je krásný velký město, je to na něm krásně vidět, v těch menších městech to není tak evidentní, a tady to je vidět. Když se podíváte na ty domy, které se postavily, tak zjistíte, že se postavily nejvíce na přelomu století, potom ve 20. letech minulého století a potom za komunismu. A zjistíte, že se jich postavilo obrovské množství proti těm bytům, které se staví dneska, po těm domům. A představte si, to povolovací řízení tenkrát fungovalo. Bylo tam mnohem méně úředníků. A neměli počítače, a dokonce za Rakouskou vojska neměli ten telefon. Jasně. A udělali to. A on to vysvětlil jeden současný poslanec, já si bohužel nespomenu za jméno, ale on dělal kdesi na Karviné po revoluci na městském úřadě a říkal, že tam byli 4 lidi a zvládli všechno. Dneska jich je tam 40, mají počítače, zlikvidovali kvůli nim tělocvičnu místní, protože tam musí být sklad, a vyrábějí papíry a počítače. To je jenom růst té byrokracie. Jasně. A s tím si neporadí žádný počítačový systém. A jsme zase u toho počtu zaměstnanců státu. Ano, dokud Fiala podívejte se, Fiala slíbil, že udělá pořádek v nabubřelé státní administrativě. Ale první, co musí, je přijít do toho parlamentu, bouchnout do toho stolku a říct, bude nový zákon. Každý zaměstnanec, který placený z veřejných peněz, včetně neziskovčíků, musí být hlášen. Jenže on to udělat nemůže, protože, jak říkám, byste si zítra přečetli v novinách, kolik lidí platíte, a bylo by vám z toho špatně. Jasně. Já myslím, že je na čase přejít k dalším dramatickým věcem. Ono je důležité říci si o tom pozadí, v kterém my žijem, protože prostě v něm žijem.
A nám se ty volby blíží stejně, jako se blíží ty americké, respektive americké se blíží a naše se začínají blížit také. Těmi americkými je pochopitelně ovlivněno, kde co. Jak vy si vysvětlujete ten naprosto absurdní Zelenského zveřejněný, minulý týden zveřejněný plán vítězství, který předpokládá jadernou válku? Tak víte, Zelenský. Na těch zdrojonech vidíte, proč se ta válka vede. Aby určitá úzká skupina ukrajinských vysokých úředníků měla obrovské zisky. Hmm. To je dneska už jediný důvod, proč se ta válka vede. Všichni vědí, že ta válka je prohraná. Já už tady rok u vás tvrdím, že Biden je největším sabotérem ukrajinské války. A náš pan prezident neustále tvrdil něco jiného a teď se ukázalo, že tomu tak opravdu je. On to dokonce řekl, že nebude eskalovat, protože Rusko má jaderné zbraně. Takže vítězem této války je už ruský jaderný štít, k tomu se ještě dostaneme. No ale proč to ten Zelenský dělá? No protože on potřebuje ne vyhrát, to všichni vědí, že to je nemyslitelné, ale on potřebuje tu válku prodloužit. No. Protože jakmile válka skončí, tak Zelenského vyhodějí a teď přijdou mezinárodní měnové fondy, věřitelé a řeknou těm zbylým Ukrajincům, kteří ještě neprchli, že jim to všechno zaplatí a ti pachnou. Já mě tam na tom šokovalo, že on už úplně otevřeně hovoří o tom, že nabízí Západu ukrajinské suroviny a zdroje. Ano, no, ano. A přitom víme, že BlackRock a podobně, že tam už mají skoupené obrovské... A už mají vyjednané s Putinem, tak jako to je. Mně je jedno, jestli to bude dodávat Putin nebo Zelenský. No, ale on to prostě nabízí. On tam v tom plánu vítězství říká, že vlastně jediná cesta je buď okamžitě vstoupit Ukrajina do NATO, nebo jí dát jaderné zbraně, případně jiné zbraně hromadného ničení, čili asi chemické, biologické, nebo že začne Ukrajina, pak to odvolávala rychle, vyrábět sama jaderné zbraně. Je to teoreticky možné vůbec, aby Ukrajina... Putin na to reagoval, takže se zasmál. Víte, Putin se zasmál, ono vyrobit jadernou zbraň není tak úplně jednoduché. Ono, když máte jadernou elektrárnu, tak máte ten základní předpoklad a potom ještě musíte ten urán jaksi obohatit. Mm-hmm. Nehledě na to mít třeba plutonium. Oni moderní bomby jsou maličké, takže ale on by mohl vyrobit nějakou tu starou bombu nebo špinavou bombu. Ale ono to je tak velká logistická operace, že by si to ruský špioni všimli, nahlásili, kde to je a Putin by provedl patřičnou odpověď. No. Nehledě na to, že samozřejmě možná by se stalo, že by CIA podřezala Zelenského nebo vyhodila do vzduchu ještě dřív, protože jako všichni vědí, že kdyby náhodou Zelenský vystřelil nějakou jadernou zbraně na Rusko, tak Rusko vystřelí své jaderné zbraně proti zbytku západního světa, takové jsou pravidla, hej, nemůže si jakýsi stát podporovaný Západem tady hrát svou válku a myslet, a Západ si přitom myslet, že to, Američané vědí, Biden to ví, že prostě existuje určitá míra tolerance, kdy můžete Ukrajinu něco jít dát, ale ty červené linie nelze překročit. A jak si vysvětlujete, že teda existuje několik zemí, Francie, třeba Británie, které říkají, že by klidně povolili Zelenskému střílet dalekonosnými raketami na Rusko a Američané říkají v žádném případě. Ale víte, politika. Víte, ono je politicky, představte si to, tady politici slíbili svým voličům, že Ukrajina porazí Rusko, a teď musí vyřešit problém, že to bude opačně. A tak někteří říkají, že by to povolili a přitom ve skutečnosti dělají všechno pro to, aby se to nepovolilo. Mm. Takže nesmíte se, víte, nemůžete se, podívejte se na toho Fialu. Slíbil, že nebude inflace, že budou byty, že vyhází zbytečné úředníky, začne splácet státní dluh. Výsledkem je, že dělá přesný opak. Mm. Mezi slibama a slovama politiků a jejich reálnou činností je velký rozdíl. To asi bývalo vždycky, ale tentokrát je to naprosto neuvěřitelně dynamický, ten rozpor mezi těmi slovy a mezi tou realitou. Nicméně, ten Zelenského plán
abych se ještě jenom kratince k tomu vrátil, hovoří o tom, že, nebo on pak to, řekněme, dovysvětluje tím, že sám tvrdí, že válka v příštím roce skončí. Co to má znamenat? To znamená, že už dostal ty noty k tomu, nebo jak je to? Může se stát třeba, že po amerických prezidentských volbách vyhraje třeba Donald Trump a Bidenova administrativa přesto nechá, nebo právě proto nechá Zelenského střílet dalekonosnými raketami na Rusko, jak jsem četl v jednom komentáři? Žádná administrativa nenechá střílet Zelenského nějaké dalekonosné rakety na Rusko, ani na Rusko útočit, protože to je prostě jasně dáno v tom okamžiku, prostě jste ve válce s Ruskem a s Čínou. A myslíte si tedy, že když on hovoří o tom, ten Zelenský, že v příštím roce ta válka skončí, takže vychází z čeho? Vychází z toho? Já si myslím, že se může stát, že ta válka skončí už do konce letošního roku. Ta ukrajinská armáda se rozpadá. Ukrajinci nechtějí bojovat, oni to říkají jasně. Jenom 12% Ukrajinců se dostaví na mobilizační rozkaz dobrovolně. To znamená, že když to přepočítáte na ty jejich počty, tak když vláda rozešle mobilizační rozkazy ukrajinská, tak se dostaví 2400 Ukrajinců. A zbytek se musí pochytat. A podle toho, jak úspěšný je lov na muže, tak tolik jich bude v armádě. To tak se nedá válčit. Jasně. Nicméně, já jsem právě u vás zvyklý a my všichni, že nám tyhle ty věci dokládáte obvykle zajímavým popisem toho, co se aktuálně na frontě děje. Tak pojďme na to. Myslíme vlastně na dvou frontách, protože je ta kurská oblast, je ta východní Doněcká. Jak to tam teda teď přesně vypadá? Tak víte, teďko vyšly některé velmi zajímavé čísla. Představte si 24 tisícové město Selidové. To je směrem západně, když protáhnete přímku mezi Kyjevem a Doněckem, těmi městy, tak na té přímce leží město Selidové přesně. Významný logistický uzel, veliký, to město je asi jako český Mělník, 24 tisíc obyvatel. No a Rusové se k tomu městu přiblížili 27. srpna. Dneska máme 22. října, a město už je obklíčeno. Uh-huh. Čili já jsem počítal ten ruský postup. Na severním křídle 14 kilometrů, na jižním asi 17 kilometrů. Čili, a to nebyla ofenziva, tam se bojovalo jenom bočníma jednotkama, protože když generál Gerasimov tam přitáhnul k těm městům Pokrovsk, Mirnohrad a Selidové, to jsou tři velká města. Pokrovsk měl před válkou asi 90 tisíc, Selidové 25 a ten Mirnohrad má asi 40 tisíc, tak to jsou tři velká města, která se teď budou dobývat. A první, když přitáhnou k těm městům, tak ty první dvě, ty velká, nechal ostřelovat a začal obkličovat to Selidové, ale hlavně se stočil k jihu, aby pomohl generálu Kuzovlevovi. Mimochodem za tři dny tam menší města velikosti 10 tisíc obyvatel obsazoval za 2-3 dny. Ruský postup je velmi silný. Ukrajinský Zelenský se teď zhlédl v Adolfu Hitlerovi a vydává příkaz jako Adolf Hitler, tedy změnit tyto ukrajinská města v takzvaný Festung. To byl Hitlerův vynález, kdy nařídil veliteli armádní skupiny Střed, která stála proti Sovětům v Bělorusku, a zároveň veliteli západního protivyloďovacího uskupení, aby každé město větší velikosti proměnili ve Festung, kde se ti hrdiní Němci budou bránit do posledního muže. Ta taktika byla velmi zajímavá, protože zatímco proti Američanům a Britům se ty města bránila, dělala jim poměrně velké problémy, hlavně ty přístavy, tak to se hodnotí, že to Hitlerovi vyšlo. Tak v tom Bělorusku se to tedy jaksi vůbec nepovedlo, a jakmile se
ti němečtí generálové dostali obklíčení, tak se rychle vzdávali. Mm-hmm. Nicméně pár dní vydrželi. Události na Doněcké frontě ukazují, že tam je to ještě horší. Mm-hmm. Ukrajinci, jakmile jsou už v poloobklíčení, a to jsou ty elitní, tak utečou. Mm-hmm. Čili vypadá to, že tedy Rusové vynalezli teď nový způsob dobývání měst. Už to nebude ten klasický Bachmut, nebo ten Vuhledar, ale město se obklíčí. To znamená spoustu věcí. To znamená, že ruská pěchota se nyní může pohybovat v otevřeném terénu. Aha. A to je zajímavé. To znamená, že Ukrajincům došly těžké zbraně. A kde jsou ty drony? Hlavně ty, miliony dronů. Miliony dronů. Kde? A jsme u toho zase. Jsme u těch dronů. No a jak to vypadá v té... Ne, nechtěl jsem vás přerušit ještě, ale jenom jsem se chtěl zeptat, jak to vypadá v té kurské oblasti. No v té kurské oblasti tam, já jsem to psal už, když všichni říkali, že je nevyženu. Myslím vás, když máte velké území, tak vždycky se nějaká banda tajtadlíků může někam vtáhnout a obsadit nějaký kus území. To už je známo od pasovských žoldnéřů, kteří vpadli do Čech za Rudolfa. Takže to byl takový vpád těch pasovských rytířů. No a ruská armáda měla dvě možnosti. Buď tam okamžitě nakomandovat svý profesionální jednotky a zlikvidovat je, což by bylo rychlé. Ale to je to, co Putin nechce dělat. Ono by to stálo zbytečně moc vojáků. Ano. Takže se tam nakomandovali ty jednotky, ale nejprve jenom, aby Ukrajinci už se dále nerozlejzali. No a pak se tam musí navozit, pak se tam musí navozit obrovské množství zásob. Ono totiž, když chcete 15 tisíc Ukrajinců nebo 25 tisíc, kteří tam jsou, vypudit a zlikvidovat a nepřijít o své muže, tak na to potřebujete těch 50 tisíc zabijáckých dronů. A představte si, že ten zabijácký dron není tak malý. Hmm. Když vezmete kamion, tak jich na něj naložíte 10. Hmm. Čili potřebujete 5 tisíc kamionů. Oni se tam musí dopravit. Musí to někdo obsluhovat. Ti musí být nějaké úkryty, nějaké telefonní zařízení, komunikační zařízení. Jenom potřebujete mít kuchařů. Včera Rusové vypálili raketami naproti tomu území v Korsku, kde se bojuje, je větší ukrajinské město Sumy, tedy ono má přes 100 000 obyvatel. No a to je logistický úzel. A Rusové včera zlikvidovali všechny pekárny velký v tom městě. Mm-hmm. Řekli, a Ukrajinci říkali, a barbaři Rusové. Ale omyl, v těch pekárnách se peče chleba pro ty ukrajinské vojáky. Aha. A jestli představte jenom, kolik vojáků sní 25 tisíc vojáků ukrajinské, nebo 15 tisíc, kolik sní chleba, to se všechno tam musí dovíct. A ty Rusové samozřejmě museli tu armádě logistiku vybudovat. Teď ji mají. No a teď ničej tu Ukrajinsku. Yeah. A ještě zničej, tak je obklíčí. Už je začali obklíčovat. Oni nebudou, Rusové už nebudou bojovat tak, jak bojoval kuchař Prigožin. Jasně. Já jenom bych podotkl, že jsem nesmírně ocenil, že jste dneska k nám přišel, protože ještě doléčujete virózu a já si toho opravdu cením, že jako jste navzdory tomu přišel našim divákům a mně. Říct si tyhle podstatné věci. Víte, já směřuju ještě znova k téže otázce. My vidíme prostě, že padají ty jednotlivá města, ta jednotlivá města, vidíme, že se, abych tak řekl, začíná dočišťovat ta oblast, kam Ukrajinci vtrhli, Kurská. Do toho představuje Zelenský ten svůj mírový plán, ten svůj plán vítězství. Současně hovoří o tom, že válka možná skončí už teda v příštím roce, neříká možná, vy říkáte možná už v tom letošním, ale Putin, a to mě překvapilo, říká, to já takhle nutně nevidím. Já si vůbec nemyslím, že je nutný, aby takhle brzo ta válka skončila. Co tím sleduje? Tak Putin
jak si pochopil, že musí Západ se jazit na kolena, protože Západ si nedá nikdy pokoje. A teď má k tomu příležitost, on vítězí, má všechno připravené, teď tam má ty Sevé-Okojice, to je úžasný zase. No, to je přesně to další téma, na které jsem se chtěl zeptat. Když jste teda rovnou už do toho vstoupil, je to reálná záležitost? No, nebo? To je velice diskutabilní. Co, víte, představte si to, že při 10 000 Kojenců se objeví v Rusku, já si říkám, to je kachna, pak to potvrdí Rusové a pak si jeho korejský vládce, tedy pozve ruského diplomata a řekne mu, že asi dovolovat nebudeš. A Rusové to nechají bez komentáře. Jsou zvyklí, že ti jižní Korejci nejsou tak úplně normální. Proč se tomu tak ti jižní Korejci brání? Já myslím, no, protože oni není to tak dávno, co říkali tady čeští politici, se chystalo rozšíření Severoatlantické aliance na Japonsko a Jižní Koreu nebo vybudování nějaké jiné aliance a v podstatě a tak dále. No a teď jako si najednou uvědomili, a proto tak zuří, že ti Korejci v Rusku, to může být velká předzvěst velkých změn, když má NATO, když má Západ alianci NATO, Bakes si může udělat svoji alianci, ale Bakes má nekonečné zdroje mladých lidí proti Západu, navíc těch, kteří tedy jsou ochotní. Jo, a Bakes získá tím Putinův jaderný štít, to je představte si to, Chruščov, když si řekl, vypadnete z Egypta, nebo to řekl Bulganin, premiér Sovětského svazu, a nebo budou bombardovat Londýn a oni vypadli. Ale pozor, ta doba se může vrátit. A teď si to jde z toho ukrajinského pohledu. Víte, podle výpočtu CIA je dneska na Ukrajině s bídou 20 milionů lidí. Z nich 5 milionů, 4,8 by mohlo teoreticky držet zbraň, ale 2 miliony už jsou pryč. No ale Korejců je 25 milionů. Ano. Jsou důkladně režimem proškolení, motivování, vycvičení. A teď si představte, zaprvé, že to vytváří jakýsi proces zárodku aliance, protože Čína, víte, to jsou marné pokusy tady, co někteří politici, jako náš Pavel, nebo kdo říká, že by Čína se měla. Ne, Číňanům je jasné, že když padne Rusko, tak jsou další na řadě. A protože Číňané zařídí, že Rusko nepadne. Naopak teďko vydali zákon o prověřování zboží dvojího původu a představte si to, kdo ten zákon nejvíce kritizoval. Tedy ten běžný zákon ve Spojených státech amerických, kterým se zajišťuje, aby se různé technologie, které jsou dobré k vojenskému využití a výrobky, nedostávaly do Ruska a podobně. No tak když Čína má podobný zákon, tak kdo nejvíc vřeští Ukrajinci? Protože ukrajinská výroba dronů i těch, co se ztratili, je založena na těch čínských dodávkách. A tak to prostě je. A takže i Indové řekli, že prostě jako s Ruskem jsme v pohodě. To je prostě záruka indické samostatnosti. Já jsem si to četl, ten výrok Vladimíra Putina o tom, že vůbec není jisté, kdy a jak ta válka jste, jak ta válka skončí. Jak jo, ale ne kdy. Já jsem si to vykládal tak, že, nebo spekuluji spíše o tom, že se rozhodl, že si vytvoří dostatečné předmostí před těmi doněckými. A... Ne, ten prostě, tam ta válka je v zásadě. Víte, když Západ odmítnul slíbit, že Ukrajina bude neutrální, ano. Naopak vyzýval Ukrajinu, aby se bránila Rusko, tak a vstoupala do NATO, tak Putin zautočil a dal si tykrát 3 podmínky, které nebyly splněny. Nikdy nebude v alianci, nikdy nebude mít velkou armádu a bude otevřena ekonomické spolupráci a ruština bude běžným jazykem. A Putin vždy v každém rozhovoru neříká žádné plány, kdy zvítězí, jak zvítězí. Pouze trvale opakuje, že cíle, které byly v roce 2021 sformulovány, 2021, před zahájením operace, ano, když se v prosinci jednalo o tom, kdy Rusko formulovalo tyto podmínky,
tak budou dosaženy a samozřejmě k tomu ani nedopadlo říká, že část území už je ruská, protože se stala součástí ruské ústavy. On dokonce teď i založený a Zelenský řekl, že to bude velký problém. A jako nemůžete, víte, dneska jsou z ruského práva formálně Záporoží, Doněck, Luhansk a Krym součástí ruského státu na úrovni ústavy Ruska. A Zelenský chce změnit ústavu Ruska válečnou výpravou. No, to znamená třetí světovou jadernou válku. A jestli to na Pražském hradě ten náš pan prezident neví, tak je otázka, pro koho vlastně pracuje. Já myslím, že ta otázka je skoro už dneska zodpovězená docela přesně jeho činy a různými výroky. Já jsem se původně myslel, že se ještě dostaneme k tomu Blízkému východu nějak hlouběji, ale řekněte mi, lze o tom vývoji tam něco jednoznačného teď říci po těch všech vraždách nebo atentátech víte, na ty vedoucí představitele Hamasu? Víte, tam je strašně složitá situace. V českých médiích si přečtete, že nedávno zabitý vůdce Hamasu, Jahvá Sinwar, byl odporný židobíce, jak já říkám židobíce, a všichni se radují, že byl zabit. Jste se divili velkému množství kondolencí, které palestinská samospráva a palestinci dostali v souvislosti s jeho úmrtím i ze zemí Severoatlantické aliance z nejvyšších úrovní. Čili je to konflikt, který je velmi, velmi složitý a nemusíme si zastírat, že obě dvě strany mě vlastně překračují veškeré hranice mezinárodního práva, vraždění a podobně. Izraelci popřeli jakoukoliv tedy sionisté popřeli jakoukoliv možnost, že by byli považováni za civilizovaný národ, když pochytali Palestince a nahnali je jako živé lidské štíty nebo odminovače do tunelu. To dělal naposled Adolf Hitler, nebo možná ani ne Wehrmacht, ale spíš už jenom SS. Takže jsme zpátky. Rusové nejsou pozváni na výročí osvobození koncentračního tábora Osvětim a oběti, kteří kromě Osvětim zahynulo obrovské množství sovětských státních občanů, tak samozřejmě Židů také, tak oběti tehdejší dneska se chovají úplně stejně jako nacisté a ti, se kterými soupeří Iránci, ostřelují, představte si to, jenom vojenské cíle. Zatímco Izrael ničí civilní infrastrukturu. Tohle nemůže vydržet dlouho a oni si to Američané velmi dobře uvědomují, že to není politika, kterou by mohli dlouhodobě podporovat. To rozpor mezi slovy a činy se už začíná stávat natolik zřejmý, že vlastně Spojené státy americké se to snaží za každou cenu deeskalovat, ale zase nemůžou obětovat Izrael. Takže oni mohou obětovat a obětují Ukrajinu. Řekněte mi ještě úplně na závěr, protože uvidíme, nevíme, jestli se 100% potkáme do té doby, ale ať je to tak, nebo není. Máte nějaký tip na to, jak to dopadne ve Spojených státech? No já si myslím, že to je letos velmi napnuté, že může vyhrát Harris, ale může vyhrát i Trump, ale výsledkem je velmi zajímavá situace. Harrisová je považovaná za političku, která se bude velmi soustředovat na vnitřní americké problémy. Najednou? To neodpovídá vůbec neokonském koncepci. Ne. To jsou vnitřní problémy. To už je nová generace politiků a oni, aby demokraté uspěli, tak si uvědomili, že jejich tradiční voličský elektorát pachá k Trumpovi, protože se o ně málo staví.
No a tak se musí soustředit na životní úroveň Američanů. Soustředit se na životní úroveň Američanů znamená přestávat podporovat různé válečnice kampaně. Já neznamená obrat, víte, ve smyslu, že by najednou Spojené státy americké se začaly chovat jako mírumilovná Indie. Yeah. Ne, ne, ne. To znamená pouze, že se více soustředí. Yeah. To samé jako Trump. Čili ať vyhraje, kdo vyhraje, Spojené státy americké se budou stále více soustředovat na řešení svých problémů. A ona to velká část Deep Stateu říká, my si prostě budeme mít velký střet s Čínou o dosvětovou dominanci a nemůžeme řešit tady nějaké půtky bezvýznamné Evropské unie s potenciálním velmi hodnotným spojencem proti Číně Ruskem. To ani nechceme. Takže já si myslím, že oni to velmi rychle uklidí, celý tady ten... A je úplně, já si myslím, že úplně jedno letos, kdo vyhraje. To bude být jenom různé formy, jiné formy, jiní lidé, stejný výsledek. Ono nic jiného ani nezbývá. Podívejte se, za von der Leyen byli minulý týden evropští dopravci kamionů. Říkali, jako, ale už musíte něco dělat. Nám chybí 500 tisíc řidičů kamionů, a těch zbývajících, kteří nám nechybí, z těch 4 milionů, jsou 2/3 starší 55 let. Ty odejdou. Kdo bude řídit ty kamiony? Ale jenom vám říkám, že nebudou kamiony, že budou elektrické kamiony. Kdo je bude řídit, neřeší. Ale my se musíme soustředit na to, kdo tady bude pracovat, kdo tady bude žít. A ne se handakovat, jestli to tam o nějakou šílenou Ukrajinu, kde se stejně všechno rozkrade. Víte, ne, já to musím doříct. Holandský ministr zahraničí to řekl jasně minulý týden, přes víkend. Mimochodem je ze strany generálního tajemníka NATO Marka Rutteho. Je to jeho oblíbenec, vychoval si ho. Tak Benkelman řekl, že Ukrajina nevstoupí do Severoatlantické aliance tak dlouho, dokud na Ukrajině bude korupce. Čili nevstoupí nikdy. Tak. Pane Svatoši, moc vám děkuju za další zajímavé povídání a těším se na příští. Také. Děkuji divákům, že jste to vydrželi a omlouvám se, že jsem byl trošku nemocný. A děkuji panu Hájkovi za úžasnou práci, kterou dělá pro politický systém v Česku. Tak. Moc děkuji za ta slova. Já jenom bych chtěl zdůraznit, že pan Svatoš si netipnul, kdo ty americké volby vyhraje. Já to nevím. já to také nevím, ale něco si o tom myslím. Před těmi minulými, respektive před tím, když poprvé nastupoval Trump, mě přesvědčoval jeden můj spolupracovník, abych, když jsem si tak jist, že vyhraje ten Trump, abych na to vsadil, já jsem to neudělal, protože nevsázím. A podle něho jsem přišel asi o 1 000 000 korun, kdybych vsadil, co jsem tehdy typoval. Ani já netipuji a jenom chci tím na závěr trošku to zlehčit, protože ty věci, přestože z dnešního povídání s panem Svatošem vyplývají docela hezky a trošku dokonce optimisticky, a já tomu chci věřit, budou ještě asi hodně bolet. Ale k tomu se dostaneme v našich dalších pořadech a ten, který uvidíme příště, ten se bude bezprostředně týkat jaderné bomby. Tak si nás opět pustte. Když nás půjdou miliony, všichni proti větru, proti proudu podstoupíme 100 kilometrů.